Minecraft hraji již 10 let. Znám nazpaměť na všechny struktury ve hře. Ve verzi 1.19 ale přibyla jedna nová. Ancient City. Když jsem to viděl poprvé, nemyslel jsem si, že je děsivé, tak jak Mojang zamýšlel. Jenže to jsem se mýlil. Ten den jsem se vydal najít jen pár diamantů na výrobu Enchanting Table. Při prozkoumávání Lava Lakeu jsem si všiml pár bloků skalku. Začal jsem tím směrem kopat, dokud jsem nenarazil na Ancient City. Zprvu se vše zdalo normální, začal jsem tedy prozkoumávat malé ruiny na kraji města. Přičemž jsem spustil jeden ze šriekerů. Nic jsem si z toho nedělal, stále jsem měl 2 další pokusy. Po vylutění asi 3 ruin jsem se vydal blíže ke středu města, kde se nacházely 2 větší budovy. Jedna z nich byla věž, do které jsem se nedokázal dostat, takže jsem se přesunul na druhou, zruinovanou budovu. Ještě předtím, než jsem se vyškrábal do prvního patra, jsem si na podlaze všiml trapdooru. Přišlo mi to divné, protože jsem v žádné budově v Ancient City trapdoor ještě neviděl, kromě místnosti s ledem. Jenže ta byla vyvýšená a tenhle trapdoor mířil přímo do země. Otevření trapdooru odhalilo asi 20 bloků vysoký žebřík. Neváhal jsem a slezl jsem dolů, kde se přede mnou objevila dlouhá chodba vedoucí ke schodišti, které vedly ještě hlouběji. Ty schodiště jako kdyby neměly konce. Trvalo mi necelých 6 minut, než jsem se dostal do další rovné chodby. Určitě se teď musím nacházet pod bedrockem, říkal jsem si. Podíval jsem se proto na F3 a zjistil jsem, že se nacházím 350 bloků pod bedrockem. No ale jsem uslyšel něco jako křik, který jsem v Minecraftu ještě nikdy neslyšel. Původně jsem si myslel, že se generace světa jen glitchnula, ale čím hlouběji jsem se dostal, tím víc mi přišlo, že se tu děje něco víc, než jen pouhý glitch v generaci. Stěny a podlaha a chodby se pomalu začaly měnit z deep slate bricků na skalk bloky. Chodba se také začala rozšiřovat a vypadala víc jako jeskyně. Po asi 100 blocích chůze se před mnou objevila obrovská místnost plná skalku. V pozadí začala hrát hudba, o které jsem si byl jistý, že jsem v Minecraftu nikdy neslyšel. V jeskyni se kromě obyčejných skal senzorů a šriekerů nacházely bloky, které vypadaly jako normální skal, ale měly na sobě zuby. Doopravdy na sobě měly zuby. Byl jsem si jistý, že Mojang nikdy nepřidal bloky se zuby, ani v Trails and Tales updateu. Moje spekulování o tom, co se tu děje, přerušil další výkřik, podobný tomu, který jsem slyšel dříve, jenže tentokrát ho následoval zvuk kroků, které se rychle přibližovaly. Warden to být nemohl, tohle bylo něco mnohem většího. Po získání Darkness efektu mi bylo jasné, že odsud musím co nejrychleji vypadnout a nečekat, až si to pro mě přijde. Začal jsem co nejrychleji utíkat zpátky, odkud jsem přišel. Slyšel jsem, jak mě ta věc pronásleduje. Chtěl jsem aspoň vidět, jak to vypadá. Otočil jsem se, ale ve tmě jsem nic neviděl. Vystřelil jsem proto jeden šíp, který tu věc zasáhl, jenže neudělal žádné poškození a odrazil se přímo na mě. Ta věc zařvala a odhalila tak obrovskou tlamu, ve které jsem si všiml pár svítících duší. Nehodlal jsem riskovat další šíp, takže jsem opět začal utíkat. Pronásledovala mě to až k žebříku, který jsem po vylezení nahoru zasypal cobblestonem. Jsem si jistý, že do Ancient City se v nejbližší době nepodívám. Nebo aspoň dokud nebudu připravený se s tím utkat.